Tato dvojice také dokončila včera s jednou chybou, tedy se 4 trestními body a dělí se tedy o 58,5 bodů. Včerejší první kvalifikaci je bez chyby, takže mají na svém kontě 72 bodů. Everglade je příslušníkem plemene holandský teplokrevník, KVPN po Singapur, matka po Harlem. Stejně jako včera, i dnes dokončili bez chyby, finále mají tedy jisté pro... Thank you.